Váranasí, Šivovo město, bylo osídleno už v době starověku, někdy kolem roku 1400 před Kristem. Jeho původní jméno je Káší, pak Váranasí, nalézá se mezi řekou Váraná a Así. Britové zkomolili jeho jméno na Benares. Město se rozkládá na západním břehu Gangy, druhý břeh je neosídlený, protože byl prokletý a nehodí se k obývání. Hodně z jeho hinduistických chrámů bylo zničeno v době muslimského vpádu. Typické pro město jsou gháty, což jsou schody do vody. Gháty jsou koupací, pradlácké i spalovací. Do města se nepřichází jenom žít, ale i umírat. Kdo zemře ve Váranasí, dostane se mu očištění od hříchů. Mrtví jsou spalováni na dvou ghátech, Manikarnika a Harishchandra. Jenom si obyvatelé města příliš hlavu nelámou. Sárnát, nyní již předměstí Váranasí, ležící asi 10 km od centra města, je lokalitou, kde kolem roku 530 před Kristem vedl Buddha své první kázání pěti žákům v takzvané Jelení oboře. Tato událost se všeobecně považuje za doložený počátek existence buddhistické náboženské víry. Každý večer se na váranaských ghátech koná obřad árti na počest posvátné řeky Gangy.